každý, kdo jste otevřel náš newsletter Synergy Gold, jste se mohl zapojit do soutěže o 1 stříbrnou minci, tuto Wiener Philharmoniker, a to za předpokladu, že jste odpověděl správně na naši soutěžní otázku. Ta zněla, v kterém roce byla nejvyšší hodnota stříbra v historii. Tak, správnou odpovědí je rok 2011. A ze všech, kteří správně odpověděli, teď vylosujeme jednoho šťastlivce, který to vyhraje. Já trošku promíchám ještě ty lístečky. Tak a teď vylosujeme jednoho. A je to Lenka Kristýna Krouzová. Tak, s paní Krouzovou se spojíme, aby jsme se s ní domluvili na předání 1 stříbrné mince Wiener Philharmoniker. Gratulujeme.